A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marta Jandová. Promiňte, paní Marto, vy jste nějaká přebuzená taková trošku, ne? Já jsem vždycky, já jsem se na vás těšila. Jo. Já jsem si předtím i zkoušela tady ten gauč. Ale já jsem se na vás taky těšila. Teď, jak jste přišla, tak jsem si říkal, jestli jak si nejste malinko přebuzená něčím. Ne, já jsem úplně v klidu. Jo, no v klidu jste právě nebyla vůbec. Já když slyším hudbu, tak to se mnou šije. Šije, jo. No tak se mnou taky šije, ale mám takový pomalejší rytmus. Já šiju dlouhodobě, ale pomalu, no. Já krátkodobě, ale rychle. Ale to rychle. Právě změní a to mám ještě čas. Jo. No, ale... 2-3 roky, jsem řekl. 2-3 roky, ano. Ale jinak nás ještě spojuje to, že vy jste taky dělala porotkyni, že jo? V Superstar, nebo v čem jste to dělala? Tak různě. Různě? No a v Superstar taky, ne? Byla jsem Superstar, byla jsem Hlas Československé a byla jsem i v Německu v těch popstách. No, ale vy jste byla i v Německu, to je u vás to zajímavý. Vy vlastně jste vůbec takový znalec Německa, v tom showbiznisu asi jeden z největších. Tak jak dlouho? Já jsem tam žila 16 let. 16 let, no tak to musíte znát dobře. Jo. A dokonce se vám povedlo se vypracovat do toho německého showbiznisu, že jo? Jo, tak trošku. No. Je tam nějaký zásadní rozdíl, takový, který vy vnímáte mezi českým a německým showbiznisem? Já bych řekla, že to je všude úplně stejný. Jo. Všude jsou šikovní muzikanti, méně šikovní muzikanti, děvčata, která se lepí na ty lepší muzikanty nebo sportovce, aby byly hezky oblečený, ale říkám, ale i spousta šikovných lidí, jak v Čechách, tak v tak Německu. No ale já jsem si všimnul, vy jste teďko to rozjela na Facebooku, takový kurzy němčiny jsem si všimnul. Jo, no. To mě zaujalo. Tak, koukáte? Ne, to jsem se podíval, aha, protože jsem věděl, že se máte přijít. Ale, tak od zejtřka. No, ale tak tady máme takový, jak dlouho to děláte? Od nového roku, a tady mi to zrovna nesluší teda. No, to nevadí, nebo němčinu, že jo? Nebo jazyk, hele, no. Ein kaufen. Nakupovat. Ich kaufe ein. Já nakupuji. No. To je dobrý. Vaši prát umývat. Vaši. Ale vy jste neřekla, co to je česky. Der Wein. Ale to jste neřekla. Rotwein. Červené víno. Prost. Na zdraví. Ale... A mohla bych si udělat jeden s váma? Co? Nevadilo by vám, kdybych měla video s váma? Nevadilo, ne. Jedna lekce? Já jsem si vzala i telefon, aby se to hodilo k vašemu gauči. Tak jo. Já vás poprosím na chvilku, prosím, ticho. No ne, tak oni ty lidi neodejdou kvůli nám teďko. Nebudu dělat němčinu, že jako vypadněte mi si to jenom. Ne, jako aby se moc třeba nesmáli, nebo něco takového. Tak počkej, tak jak vás, co byste chtěl být v mojí lekci? Já? Herr Kraus. A přeložení do češtiny? Přeloženo do češtiny pan Kraus. A třeba moderátor, herec, krásný mladý muž. Ne, proč bychom lhali hned na začátku, ale a co byste chtěla, jako abych byl? Ne, já musím vždycky něco ukázat a vysvětlit. Jo, tak leží. No tak řekněte, to je Honza. Das ist Jan. Já? Das ist... Oh, dobře. Nebo Hans. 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 Tak, pozor, abyste... máte boty, jo? Já jenom... Nevadí? Jo. Tak počkejte. Tak pozor, natáčím. Das ist Hans. Ja. Ich bin Hans. Ja. To je Honza. Ja. Sie ist recht. Sie hat recht. Sie hat recht, jo. Děkuju. Dankeschön. Es freut mich. Děkuju. No, a tak počkejte. Tak. Já znám jenom jeden vtip o Němcích. Znáte nějaký o Němcích? Ne. Ne. Já znám jenom jeden, ale vy mě ho můžete pomoct přeložit. Dobře. Do němčiny. Dobře. Protože tím se taky ten pořad stane internacionální. Já si to pak vystřihnu a dám si to na svůj Facebook a založím si stránku pro Němce. Für Deutschland. Nebo Czechisch mit Jan. Czechisch mit Jan. Já jsem Deutsch mit Mata. Oder Jan in Czechisch.
Tak. Máte rakouský přízvuk, která musí... Ano, já jsem takový Vídeňák. Jsem teď zjistil. Ale tak teď mě musíte pomoct, vy říkejte ty věty německy a já se budu snažit je po vás opakovat a pak já tam ten, no to uvidíte. Tak, přijde Němec k pumpě. Es kam ein Deutscher zur Tankstation. No, pardon, ještě jednou. Němec to bylo. Německy. Es kommt ein Deutscher zur Tankstation. Ja, dankeschön. A vezme tu pistoli. Nimmt die Spritze. Vezme tu pistoli a začne si stříkat ten benzín do zadku. On fängt den Sprit in sein Zadek, nebo... Dejte prdel, jak chcete. Und fängt den Sprit in sein Arsch zu spritzen. Ježiš, vy jste se proráčkovala, tak... Tak to si taky... Ten konec jenom Arsch, tam... In seinen Arsch. In seinen Arsch. Arsch je jako zadek. Prdel. Prdel. A zadek? Hintern. Hintern. Ne, tak to je Arsch je lepší. Popo. Ne, Arsch je lepší. Popo. Popo. A takový koketní popo, ne? A nebo jako takový prdelka. Do tepla trošku. In sein popo, což... No to ne. Tohle je heterošpric, jako. To ne. No. Takže... Teď si to zopakujeme. Přijde Němec k pumpě. Es kommt ein Deutscher zur Tankstation. A začne si stříkat benzín do zadku. Nimm die Spritze und fängt es an in seinen Arsch zu spritzen. Vyjde ten ta obsluha pumpy. Es kommt der Verkäufer. Kouká na toho. Er schaut sich den Mann an. Na něj a říká. Und sagt. Je to normální? Ist das normal? A říká. A teď já odpovím německy. Nein, das ist super. Takový německý, ale na první výjezd by nám to mohlo stačit. Já si myslím. S tím bychom mohli rozesmát i Drážďany třeba. Nějaký Ein Kessel Krauses. Janda. Jandová sem, tak to... No ale to je takový nemezinárodní Jandová. To ale zase to jakoby má tu příchuť toho východu. Jo. A lidi by hned věděli, odkud jsme. No to bych nechtěl právě. Tak, protože, tak, dobře, víte, tak, proč bych to nechtěl? Protože hned budeme mít nižší honoráře, že? To je fakt. A co kdybychom teda šli spíš na ten západ? No. Což stejně, že? No. A byl by to Kraus Janda. Kraus Janda? A co to byl vtip, že to jako by Kraus Agenda, jako by, že by jo. Kraus Janda. Proč se tak celá jako u toho rozevlejete? Protože jsem ze show businessu, tak se to dělá. Ale vy hrozně ty věci prožíváte tělem, že jo? Ne, jo? No tady, když jste přišli, tak to byly tohle. A teď taky, když máte tu němčinu, tak máte jiný gesta než na angličtinu. Čili máte pro každý jazyk takovou pohybovou soupravu, jako. Ale já jsem slyšela, že opravdu člověk v každém jazyce má jiný hlas. A dokonce i když někdo telefonuje, takže ten hlas změní. Jsem koukal, jste říkala někde, že máte zvláštní způsob těch demáků, jak je připravujete. Jo, že si to děláte tak, že si to nahrajete na kazeťák nebo na něco, mobil. Na mobil dneska. A k tomu si ještě zvukem děláte sama basovou linku a různý a rytmický. No, protože já jsem začala tím, že jsem třeba, že kluci umějí že hrát na všechny nástroje, no. Já hraju blbě na kytaru a než bych nahmatala ten akord, ano. Tak by utekl prostě jako ten smysl té písničky nebo ten ta message. Tak jsem se naučila prostě, že jsem to klukům nahrávala. Ale pak jsem třeba nahrála a třeba mě napadla skvělá třeba jako třeba jo, dnes budu ne, ale u počkejte, Krauze. To jsem vám chtěl nabídnout, tak to pojďme udělat jeden demák. Tak nejdřív demáč, bych řekla já. Tak demáč, no. Dobře. To, co vás napadlo právě. Dobře. Aby jako lidi měli představu, co to je demáč taky. No, tak moje demáče tak normálně asi neexistuje. Já jsem asi jediná na světě, která to tak dělá. No, proto je taky unikátní to s váma tady pořídit. Takže já třeba jdu a venčím psy a jdu, pardon, že jsem zase akční, venčím psy, nejdu přitom na koni, ne, jenom jako, že jdu. A třeba si řeknu, já jsem byla u toho Krause, nebo půjdu ke Krausovi, to bude úplně super, určitě bude tam. A teďko třeba řeknu, já byla u Krause, nebo já budu u Krause. Teď mi napadá jenom německý rým. Co se rýmuje na Krause? Německy? Česky. Jo, takhle. Máte nějaký nápad? Se ptáte všech najednou? No. co? Jo, o pauze. Někdo říkal na klauze, taky to bych tam nedal.
Já byla o Krause, nadával na Klause. Už je po menopauze. To je super. Tak pozor. Tak. A udělám. Tak. Tak udělám. Já byla o Krause, nadával na Krause. Na Klause. Ježiš. Pak se naštvu, vymažu to. Smazat a začnu znova. Smazat. Tak. Tak, pardon, omlouvám se. Já byla o Krause, nadával na Klause, řekl, že je po menopauze, je to banauze, to je německá urážka. A pak, aby vy kluci věděli, jaký myslím ty akordy, tak udělám už toho. Pom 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 pom. A když mám pocit, že ta bosa je hotová, tak udělám tu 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 tu. Já tu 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 tu. Já byla u Krause, nadával na Klause. Prej už má po menopauze, jo je to banauze. A pojmenuju to u Krause, jo? A teď si to pustíme. Omlouvám se. Já byla u Krause. A můžem jet, pánové. Nadával na Klause. Máte demáč. Řekl, že je po menopauze. Je to banauze, to je německá urážka. A tak, aby vy kluci věděli, jaký myslím ty akordy, tak udělám už z toho. Pom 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 pom. A mohli bysme dělat třeba aspoň druhý hlasy? Musíme dělat... Asi nepůjde do tady. Čau, čau, čau. Nebyl tady lepší? Asi jo. Pojďte tleskat, ale. Davide, můžeš si zase vzít ten mikrofon. Ale, no, tak to jde dobře. No, tak ty... takhle vznikají písně. Ale na co se vás rád zeptám, sledujete teďko, jak Amerikou letí ta aféra Me Too? Sleduju. Ženy, jak oznamují, jak před 50 lety sáh na nohu. A... co si o tom tak myslíte vy? Jsem zvědavý. Já si myslím, že to je někdy malinko moc. Jako já si myslím, že každý jsme někdy něco takového zažil, ale že to zažívají i muži od žen, že samozřejmě od ničeho jsem nebyla. Ale že někdy si myslím, že je to až moc velký hon na čarodějnice, i když vím, že tam určitě prasata jsou, který zneužívaly ženy. Ale já třeba, kdybyste třeba za mnou přišel, což byste v životě neudělal. No, ale kdybych, no. Kdybyste třeba přišel a řekl byste, Martičko, a jsem tady v Interkontinentálu, potřebuju si s váma, nebo v jakém hotelu, potřebuju si s váma domluvit, o čem se budeme v té mý show popovídat. Mám tam pokoj 785, přijďte. Tak jako přece bych za váma, jako kdybych za váma šla na hotelový pokoj, tak bych se asi tak bych asi jako dokázala dopředu představit, proč se scházíme na pokoji a ne v kavárně. Já nevím. Já vůbec nevím, proč bych si tady bral hotel, když tu bydlím. Tak tam třeba máte ženu, že jo? Jako, teda že asi určitě, žena. No tak. Vy byste mě třeba chtěl ošahávat, tak určitě ne doma, kde v obejváku sedí vaše žena. No, máme velký byt, takže... jsou další pokoje ještě, ale... Tak ale víte, co myslím, víte, co myslím. Hmm. A teď koně přijde, že skoro každý herec v Hollywoodu má takhle, na krku 20 je... žen, kterých se dotknul. Zajímavé je, že se to týká jen bohatých. Tak z nich se dá něco. Jako říkám, já neříkám, že to některý z nich neudělali, jo, to vůbec. Ne, to já taky ne, to já bych nechtěl. A když to přijde, jako, že to najednou prostě jako opravdu, aby vy jste se začal bát, koho tady jste všechno v zákulisí, jako...
Uklidnil, jsem chtěla říct. Jako neuklidnila jste mě. Jsem rád, že jste přišla. Člověku taky všechno. A zase máme spolu ten hit a ten hashtag to zaplatí. Všechno. A... Přijímá. Marta Jandová. Paní Marta nám nakonec ještě zaspívá, jak nám slíbila, že?